já jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme golfové oby. Jo. Proč se naučil teďka poslední dobou tancovat? A to nesmím tancovat? Všimli jste si toho? Já jo. Ježiš, to bylo divný, jak teďka do mě vlzla kuky. My se do toho vrhneme, jsme tady na jakoby stage jedna, jo, budeme tomu říkat jamka jedna. Ježišmar, jak mluví ten míček, o můj bože. A to je ballman. To je nějaký týpek předělaný na míček. Cože příběh bude o tom, že někdo ho předělal na míček? Uh-huh. Ty jo, Vendo, ty jsi ale rychlík. Jsi blbá. Jo, očividně tam budou dlouhé animace, kdy prostě člověk tam nebo my tam s tím kecáme, jo, ale bohužel nejde to jako nějak přeskočit. Já bych to přeskakovala, ale bohužel, co se dá dělat. Minigolf jsem hrála... Jednou v životě? Ne. Dvakrát? Dík se mnou ho taky hrála. Ty si to nepamatuješ. A přemýšlím. To si děláš legaci, si to nepamatuješ. Já vím, že jsme to hráli v Nalipně. No, to myslím. No tak jednou v životě, dvakrát v životě. A pak jednou s rodičema, když to mi bylo asi, nevím, 12, jo. Takže nejsem zrovna přeborník... minigolfu, nebo jakéhokoliv golfu, ale co se týče golfu na počítači, tak to mi celkem dá. Ten zas nejde mně, to je nejhorší. Ten mi dá, takže jako... Ježišmarja, ty míčky, jak mají ty oči. To je dobrý, ne? Jak jsou jako nasraný, jo? A nesmíme se jich samozřejmě dotknout. Ano. Ano, jsou teda zlí, takže je. Vážně, Maki? Trošku jsem se jich fakt dotkla, jenom fakt jako trošku, jinak mi se vždycky strašně líbily tyhle ty barevné míčky, jo. Ne, ty bílý, takže to je takový, bílý, to je takový, nic moc, ale tyhle ty barevné jsou strašně roztomilý. Já jsem navíc... třeba nikdy v životě v realitě takovýhle barevný neviděl. Ne? Ne. Já jo. Ježišmarja, ty golfový vozíky jezdí všude, oni jsou úplně rozbitý. A spíš se zasekli na jednom místě. Třeba tomu slovem jsem v životě nejela, jo, ale myslím si, že asi o to ani nestojím nějak extra. Je. Dobrý. Dobrý. Všiml jsi si, některý mají žlutý oči a některý červený. Sakra. No, protože jsou zezadu to mají červený, že jako na brzdy, že jo. Jo, já, oni jsou otočený. Dobrý, v pohodě, já jsem si toho předtím nevšimla. A krásný takový mochomurky, velký tady, rostou. Ježiši, no, co je tohle za míček? Bože. To je fakt divný. Jo, a náš golfový míček se jmenuje Tom, že? Jo, Tome, jo. Což je hezký. Jo, tak a... ne, hele, tak ono to je jinak. Ten Tom je teda předělaný na míček, ale ty míčky jsou zmutovaný. No, vypadá tak, sorry, ale tohle je jako takový masožravý míček. Nevím. Jo, a pak no ještě a... jako minigolf, kde jsme asi hráli, tak bylo na... No. Ha? Jak se to jmenuje? No nevím. Konzole má tam koncovku 360. Xbox? Xbox 360, tak tam ještě na tom, no, ale tam to taky šlo. A taky jsme hráli minigolf nebo golf s Mariem, že? Jo, pravda. To tě velmi bavilo. A to mě celkem bavilo. Co? Když si říkal, že to je nuda. Jo, to jo, ale tak ve více lidech je to lepší, že když to hráš jenom ve dvou, tak je to fakt jako nuda. Ale když jsme to pak hráli jako ještě se segrovým přítelem, tak to bylo jako top, to mě bavilo. No to je prostě taky to, že vás spíš baví jakože se předhánět, no. No jasně. Prosím tě, můžeš mi říct, my tady máme jako chobotnice nebo co? Já nevím, ale já... Jak se mám dostat přes to? Joha. Tak seš dement. Já to tam předtím neměl a já jsem právě skočil do vody a říkal, proč jsem umřel. Jejde, proč jsem asi umřel? Okay. Jinak... Dost mi dostává, že v pozadí neustále hraje hudba z Animal Crossingu. Fakt? Jo, ale ne z toho, co hrajeme my na Switchi, ale z toho, co jsem měl na 3DSku. Tak to ani nevím, že tam byla tahleta hudba, přitom jsem ho taky hrál, že jo? Jo, no tak... Jo, my golfový míček, dáme si zelený. Červený. Zelený. Já vím, že jakoby ty na 3DSku to moc nehrála, jako vím, že chvilku, ale... Párkrát, no. No, daleko víc to hrála na Switchi, no. Jo, to už jsem to 2 měsíce nehrála. No já taky ne, taky si říkám, že už bych to měl konečně zapnout.
A teďka jako budem... Jako fakt hrajem golf? Počkej, jak se to ovládá? Máme... Jo, tady kliknu. Klikni? Jo, aha. A vždyť to nebyl zelený míček, tak proč jsem si vybírala sakra zelený, vždyť byl klasický bílej. Kurně, já to dělal blbě furt, já to nedávám. Jak jako to nemůžeš dávat? Teď jsem to dal. Naš na potřetí. Jako fakt? No. Dobře, dobře, nebudu to komentovat, nechápu, proč jsme si vybírali míček, když tam stejný byl bílej, jo? Okej, máme tady krásný... Počkej, ale já měl červený. Já ne, já měla bílej. Aha, tak já jsem měl správnej, no ten můj. Máme tady krokodýla, který má ve svý držce tlačítko, který očividně bude muset stisknout. A nebudem to stiskávat tím míčkem? Jo, teď už mám zelený, ale já musím počkat, než bude mít otevřenou držku, no nic, nevadím. Já na jednu stranu musím říct, že to je hustý, jakože tady fakt tady můžeš jakoby střílet nebo hrát golf vlastně jo, v té hře. Mám to. To je originální celkem. Jo, to je pravda, to je pravda, to je pravda. Že to není vlastně jako jenom oby, protože co si budeme moc zrovna tady třikrát neskákáme. Dobře, teďka budeme, jo, vidíš, neskáčeme, ale hrajeme... Minigolf. Mám to trefit jakože půjde to dolů, nepůjde to dolů, tak asi to dolů nepůjde. Dobře, tak to zmáčknem a... Jo. Já čekám. Ha. No až teďka, jo, no, to bylo totiž nějaký seklý. Aha, my se vždycky posuneme. Jo a jo, fakt že jo? Ne, neposunem, já jsem se neposunul zatím. Ne, ty vogo kousek, jsem poslední. Já zatím ne. Dobře, teďka jsem skončila u té první, tak tohle bude asi takový jako trošku na další lokty. Jak to máš vypočítat? Já nevím, teďka mám zaseklej míček. Mám to. Hele, co? Já mám seklej míček. A jako úplně? Jako úplně. Já nic neodpaluju a furt je jako vypřed. Tak to je celkem vlastně rychlo. Bacha, ne, už se posouvá. Dobře, ale teďka jsem to prostě to byl nějakou dobu seklý. Ty vogo, no ne, ne, to bude na další dobu. Prostě hrajem smaky minigolf. Ne, zase u toho posledního. Člověk, kdyby aspoň viděl a všechny, a nejenom tu první, druhou, max. Vůbec se nedivím. Jo! Máš, jo? Máme to, jo. Paráda. A jako teďka to ještě musím jako projít sama, jo? No, ještě to musíš proskákat. Pojď, to projdu. Jo, teďka jdeme někam nahoru, do hradu. No, co, tak bude další tady? Asi. Je, yeah, barely, pozor. Barely, okej, okay, tak to nebude ještě těžký. Dobrý. Je, yeah, a další, pozor. Opět. Teď máš schodit dolů. A trefit sakra, se. Já jsem se netrefil, co to je? Já taky ne. Tyjo, tak to je mega dobrý, ale. Možná do toho zeleného se tento kart musíš trefit a ne... Jo, musíš do zelený, a ne do toho prostředka. Já zrovna to dávám do toho prostředka, no nevadí. Taky dá do prostředka předtím, no. Dobrý moc. Teďka jsme si řekli, že jsme asi úplně totální blbci, ale ono to je pravda. Malinko. Pozor za tebou, barel! Byl přede mnou. Aha, já mám, že je za tebou přímo. Je. Yeah. Bál ses o můj život? Ano. Fuj. Dobře, tady máme teda zase Toma, že máme to prostřed prej tím hupem, nebo co. Dobře, to? Dobře, no. A, trefím se? Jasně, na poprvý, easy. A tím se to dá dolů a my to můžeme jako sklouznout? Jo, na poprvý. Já jsem to nesklouznul, abych jim jako seskočil jak dement. Dobrý. Dobrý. Proč ten míček je jako ve střechu, všimli jste si to? Jak tam furt byl? To jsem neviděl třeba. Já ho tam mám furt seklejho, jo? Dobrý, kam jdem teďka? Ježišmarja. Hele, no, velký míček jde za náma. Drahý Maky. Zrovna já neutíkám zrovna moc daleko, jo? Teda moc rychle. Dobrý. Já budem takhle no. Na ní koukat, jo. Budem klasická, jak to říct, klasický pohled. Ježíši, ve hře. A dobrý, mám to.
Teďko teda nevím, ten Tom mi tady něco říká, něco ohledně toho X-ka, co je přímo před náma, moc jsem to teda ale nepochopil, jako co to znamená. Já se teďka teprve ptám, jakože co teď? Je. Ježiši Kriste. Ježiš, ne, to je X-ko, teďka mi tam ukazuje, že tam je teda nějaký. Budeme se něco otevřít. No, on někdo přišel. Ok, tak uvidíme, kdo to bude. Ježiš, ne, ježiši, chudák Tom. On ho odstřelil. Takový dědek. A pak řekl ten dědek, že prej my jsme další na řadě a my jsme se radši rozhodli a radši já jsem doběhnul prostě do té dělody a uběh jsem. Proč má ty oči ve tvaru golfových míčků? Nevím. Jakože já jen tak jako... Já my skočíme do té jamky, tak uvidíme, kde se objevíme. Právě. Ježiši Kriste. Kdo to byl, no? To byl manažer. Ten smích je trošku děsivý, nebudu kecat. Je fakt divný. A my jsme teďka teda někde, kde očividně tam lítají golfové míčky v potrubí. Něco jako bowlingu. jako je fakt, že když se to tak jako vezme, jo, v tom bowlingu, tak tam člověk jako neví, jak to pořádně vypadá, že jak tam ty koule prostě sjíždějí a tak, zároveň ty kuželky. V Simstu to bylo celkem dobře znázorněné a můžeme jít dál. Ale i tak, vlastně tam může být úplně cokoliv, taková ta pohádka se skřítkama a oni vám tam ty koule dávají. Maky. Ale jako můžu takhle trošku idealizovat svět koulí v bowlingu. Ježiši. To znělo divně, co? Jo. Ježišmarja. Kam jdem teďka? Tady nějakej ball machine. Ball machine, jo. Tady se asi ty koule, teda... golfový míčky asi vyrábějí. Možná. Vypadá to na to. Takže jsem celkem zvědavý, jakože... Jo, počkej, to je ten... Ne, to je stroj, kde předělává prej ten manažer lidi na tyhle ty golfový míčky. A proč teďka máme všude samý předělávání lidí do ničeho? Vždy jsme měli předělávání lidí s ramínkem, jako na věšák, jako oblečení. A jo, tady no. Máme jako golfový míčky. Chci být růžovej. Dobře. Jako teďka zrovna manažer se tady objevil a řekl, že... Koukni se na můj krásný zmenšovač. A počkej, ona zmenšuje. Mým jdem pidi. Očividně, jo. To si dáš legraci. Ono fakt, že jo? Já jsem se zmenšil, ty taky. Ježiši. To je hustý. No tak jsme pidi Machiavenda. Ona zává do toho stroje. A teďko bez legrace, neříkej mi, že fakt budem bíček. Ne, to asi ne. No, teď to uvidíme. Očividně možná, jo. Já jsem fakt červený míček! Projel tam zelený, ale nevím, jestli jsem to fakt já. No, no seš to ty, já byl červený, protože to je ten míček, co jsi vybrala před... Já hraju jak míček! Ježišmarja, já vidím tvoji postavu normálně. Já to vidím taky. Co to je za kravinu? Ježiš, a to je hustý. Ježišmarja. Teďka máme sakra. Máme momentálně, no. Koulové oby. Ale jako jo? Ale ne, že ne, tohleto mě třeba nikdy v životě nenapadlo, že by někdo vytvořil, že prostě budeš hrát jako za míček golfovej. Ne, to je hustý. Nedáváš to? Jo, vždycky, jak tam je ta barva. No, vždycky něco, taky, no. Taky trošku jako... To nedávám. Škoda, že tam není víc checkpointů, veď? Jo. Tak, teď vydrž, vydrž, dobrý, jdem dál. Jo, teďko se nesmíme nechat odfláknout a přeskočit. Dobrý. Ty jako takový kousek mi chyběla, byla bych dole. A? Checkpoint? Co teď? Ventilačka. Tam se budeme asi koulet. Asi jo. Asi jo. Ale teda tyhle ty autíčka prej teda blokujou cestu, takže musíme ty autíčka odfláknout. Maky zíbám. Jak neobvykle? Stačí, když se teda dostaneme asi tady druhý nahoru. Asi, očividně, jako tlačítko a on udělá.
tak jenom trošku to odklonil. To jsme mohli nasednout do toho jednoho autíčka a popojet s ním. To je pravda. Ale nevím, jak bys to maky dělala jako kmíček. Jo, to je pravda, no. Můžu tím projet? Radši tím neprojedu. Radši ne. Víš, je docela zajímavý, že ta tvoje postavička dělá jako kdyby dělala kotrmelec. Jo, no, kotrmelec zrovna ne, takhle se kotrmelci zrovna nedělají vendo, ale dobře. Jako jo, ale vypadá to trošku podobně, no. Ne, nevypadá. Ale jo. Asi bychom ti měli připomenout, jak se dělají kotrmelce. Ne. Jo, tohle je otáčení na hlavu bez rukou. Když to naučíš Miu, tak proč ne? Udák. Jo, a dobře, budem tady pomáhat ostatním míčkům, týpkům, který jsou uvězdění. Jo. A teďko normálně mi tam říkal, že máme být ticha, že on se chce koukat na televizi. Uh-huh. Tak, tudy. Po kabelu hezky, pomalu. Mhm. Ježiš, to je šílený. Takovýhle oby prostě, že seš golfový míček, to by mě fakt nenapadlo. Tady asi ne, dobře, to jdem no. Dál. Ventilačka. Ano, taková veliká. Ježišmarja. Ježiši. No, teď si musí dát pozor. Ano, on se nám tam objevil. Už je to takové dlouhé, než ne? You again, ano. Očivně prý mám jenom tohleto projít a vlastně osvobodíme, což mi přijde dost strašně moc jako jednoduchý, takže stejně myslím, že tam bude něco za lubem ještě. Jo, no, ale což můj ty míčky ještě jako zvětšuje, vidíš to? Vpravo, viď, tam něco bylo. No. A tady právě, že píše, že tady tím směrem je prej exit, no tak to pochybuju, kámo. Teďka, ano, zavře nás a uvidíme, co nás tam čeká. Ano, co tam bude? Nevím. Testing chamber, no, tak uvidíme. Mě dostává to, já jsem byl mezi váma a nějaký ten kluk, ten donkey a ty jsi byla za mnou a on vepředu a takže já jsem se kutálel a vy dva jste tam dělali ty kotrmelce. Ne, je, tady máme tohleto. Jo, to je ten test, ne, takže jdeme zase dovnitř. No, tak jsem zvědavá, jak to vypadá uvnitř míčku. No tak Maky je logický, že to týpek předělaný na míček, tak asi jako týpek, ne? Jako jo, ale nikdy nevíš. Zůstaň. Zůstaň. To bylo jako na ten míček, jo? Jako zůstaň. Jo, je. Já jsem měla si vyskočit. Jo, já jsem taky tam to nedal. Dobrý. Jo, tohle prostě jsme už někde měli akorát, ne? S míčkama vevnitř ještě. On i žral teda míčky. Jo. To je jakože divný míček. Jakože nás. Jo, pravda. Já furt umírám. Já nevychytám, jak nevidíte jakoby tu svoji postavu, tak nevychytám, kdy mám skočit. No právě. Ty vogo. No, podělaný kosti už je mám za sebou. Jsou jako takový. Dobrý. Je to právě na prd, jak to nevychytáš, no. Dokonce, ano. Přesně s tímhle tělem jsme vlastně procházeli včera. Možná. Ježišmarja. Ale zajímavý tohleto, tahle část byla originální, bych řekla. To byly míčkové. A teďka se dostaneme, To byly maky míčkové koblihy. My musíme nahoru, nebo dolů, nebo nahoru. Kam? Se nahoru, že? Ale musíš se právě vyhnout tý zdrůdě. Ok. Jak to máš dokázat? No, na rohu, stačí na roh jít. Dobrý. No má fakt jako na rohu úplně pohoda. Nevím, nesmíme to pít, ale vsadím se, že mi to budeme chlastat. Taky bych řekl. What's this? Ano. Nepíte to, když je to tam napsaný, tak to fakt nepíte, jenže my budeme určitě takový ty blbci, který to fakt jako vychlastají, že jo? Možná. Ano. Ano. No tak, ano. Jdem si loknout. Nevím čeho. A tam máš dokonce i jako... Jako... Je. Yeah. On se tam hodil i teda jako cure? Jo. Jo, takže budem normální. O, škoda. Je fakt, že ten krkanec byl celkem dobrý, ale můj by byl lepší. Nebudu kecat, můj by byl lepší. Dobře, no. Teda už jsme teda klasická postavička. A...
Jo, to se směje, ten týpek, kam se, že se smějem, tak my. No, a co teďka? No, podle mě už bude boss fight. No, co bude mít jako za boss fight. Jo, tady mají ty. Je tam to i mezi nima Tom. Ano, jdeme zastavit, máme zase nějakou tu lahvičku. Očividně chceme to nalejt do toho velkého lavoru kotle, aby se změnili asi taky normální lidi. Tím pádem si vidět, jaký jsou fešný, že jo? A teď takový zrůdy. Ježiš, to snad ne. A teďka, my jsme byli ale opravdu míčky celou dobu. Dobře, to asi nerozí. Jo. Ale děláme vlastně ten stejný proces jako s náma, vlastně jsme tam hodili tu modrou vodu v kameňák. A... No, pokud to bude fakt modrá voda jako z kameňáku, tak nechci vidět, co tam ne, bude. Ne, to ne. A, ano, lidi. Krása. A teďka jsme si tam určitě našli našeho prince životní lásku a bude nám vděčný, že jsme ho zachránili. Dobře, tak asi ne. Yeah. Ne, počkat, co? Prej asi... Jako my zachráníme a my vlastně jako ještě nemůžeme odejít, jako fakt. Maki, proč neustále se točím do kolečka? Jo, to taky nevím. Já odsud chci zdrhnout a já se furt točím. Ježíš, jako ne, on za náma jde ta velká koule. Jo, teďka no. Se otáčet nebudu, protože jsou tady věci fakt hodně blízko u sebe. A... No, já bych to asi nezvládla. A nějaká páčka, ano, spustíme ji. Nebo třeba ten... Je, ty jsi umřel. Jo, protože já měl tu kouli před sebou, ne za sebou. A já to měl celkově bugnutý, že já jsem se ještě furt neustále koulel. A teďko jsem teda umřel a už normálně běžím. Aha, já jsem opět nahoře teda. A mluvím vlastně s manažerem. Okej. Okay. A chtěla jsem říct, asi to koulování se nám líbilo skrz tu kouli, tak se koulíme dále. I tvoje postavička se furt koulí? No, no jasný. Aha. Nebo to bylo asi třeba jenom při té animace, jak jsme utíkali jako před tou kouli, ale jsme byli rychlejší, že jo? To je no, spíš bug. Jo, stále se koulíme. Ještě je fakt chybička nějaká, no. A mám tady hážek koule? Jako míčky? Jo. No jako klasický jako koule. Teda koule. Bomby. Máš tady za úkol zničit 3 ventilací šachty. Ono stačí, když tam ta ventilačka prostě bude, no. Ne, to jsem házelo, tak nechápu proč. Jo. 3. Já jsem umřela, ale zvládla jsem to. Jo, už jenom teďka musíme do jedné teda skočit a někam se zase dostaneme. Zase jdem do ventilačky, jako fakt. Ne, jo, aha, my jsme ucpali ten stroj na to vytváření těch míčků skrz ty lidi. Aha. Ničíme mu to, jo. Teďka se nám asi otevřou, ano, dveře a budeme moc utíct. Jinak všiml jsi si, že na tom svetru toho týpka tak je napsaný vždycky golf. Hrdíčko golf, srdíčko golf. To jsem se nevšiml. Tak teďka si to všimni. Až tam budu mít, no. Já teďko teda dostávám ho právě na tom. Ne, ježiš, on běží teďka po mně, jako fakt. Fakt jo? Jako fakt. Protože já tady doháje, vrtule mě sejmula. Vrtule? Když ten dupot za mnou je fakt takový nesympatický, tady počkám a skáču až teď. Ježíš, ještě přede mnou se tady vlastně vytvářejí ty džuzny. Ježíš, to nemůžu projít, to musím obejít, okej, okay, tak ještě jednou. Já bych se strašně chtěla podívat na toho týpka, jak za mnou běží, ale radši to pokoušet, i když možná, jo, on je pomalej. Ale je to takový ten zvuk z takový ty hry, jak přesně utíkáš od někud. Jo, jasně, z... Kurňa. No, nevím, z jaký hry to je. Vážně se tam ukázala ta díra přímo pode mnou. Taky nevím, z který hry to je. Jo, na parkovišti se mi ukázala ta džuzna přímo pode mnou. Asi jsem byla rychlejší, než chtěli, no. Za to já nemůžu. Nejdo z frýčka? Ne. Nevím, z čeho to je.
Když tak napište do komentářů, pokud víte, z jaký je to je z hororovky. Nevím, z čeho to je, ale někdo to je prostě tohleto. Že musíte zdrhat a je tam přesně tohleto, tenhle zvuk jako. Ha, já jsem ho porazil. Jo, já taky. Fakt musta, nie, on spadl do toho hnusu. Asi jich tam mělo těla těch nádrží s tímhletím červeným hnusem asi hodně. A vypadá to asi, že jo, ježma, atomovka. Ale aspoň jsme zničili jakoby ten park, no. Že už jako tam nebudou přetvářet lidi za míčky. To je pravda. Aspoň máme hodroky. Jo, hele, Tom. Tady jsou vlastně ty děti, lidi, co jsme zachránili. Tam v parku někde, nevím kam teď. Teď zdrháme. Stále. No, jdeme domů. Jo, tady běžíme. Je hustý, že ještě jdeme domů, jakoby, no, že už není konec. To je taková pohodová písnička. A už se nekutálíme. No, já teda už dávno ne. Já vím, že tobě se to líbilo, to kutálení. Celkem jo. A, ano, tady máme párek a tady máme Toma. Tome, budeš se mnou chodit? Nože. Takže tak ne, tak zachránila jsem mu život, tak by mi mohl trošku, že jo, něčím se ovděčit. Cože? Dobře, tak ne, no. Maki, ale řekla bych, že jsme se stali kamarádi, že jo. Maki má nové vlasy a už jí tej povyrostou růžky. Dva culíky mi vyrostly. Dva celíky. Jasně, my si dáme taky hot dog, ale tím pádem asi končíme. Tímhle tím obíčkem. Hele, Steve, ten už v nějakým obíčku byl, toho si pamatuju. A samozřejmě my jsme v každém. A ptáme se, jak se má Steve, okej. Okay. Jo, znovu říká, že jestli se nechce být podívat na film. Na film, ano, z kina jsme tam zdrhali. Jo, jo. Dinosaurus, jasný, to už jsme viděli, Steve. To si nepamatuješ, byli jsme tam minulý týden. Takže to je hustý, jakže ve finále jakoby tohleto obíčko pokračuje tam tím dalším. Jo, jo, navazuje. A vlastně je tady i hasiči, co jsme byli. Byli jsme i tady s tím medvědem a možná i tímhle tím kuchařem. Možná, nevím, nejsem si jistá. Nic. Já to tady asi ukončím. Doufám, že se vám to líbilo. My se vidíme do dalšího videjka a snad už nebudeme golfový míček. A mějte se krásně a čus. Čus.